Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Two Point Hospital. Jak si můžete všimnout, od předchozí epizody jsem s tím trošku pohnul, protože opravdu je zbytečné, abychom strávili čas děláním toho samého furt dokola a že tady toho jako docela je, ale postupně se posouváme dál a dál, takže já jsem tady vytvořil tu nemocnici a teďka jsme těsně předtím, než dosáhneme na první hvězdičku, takže si to pak projdeme ještě dál. Tady máme tu naši společenskou místnost, tady máme zase nějakého Freddyho, který se snaží dokázat, že je velkou rockovou hvězdou a my mu naši psychiatři, kteří teďka tady ani jeden z nich není, skvělý, mu ukážou, že tomu tak není. Mám okej pocit, že tenhle ten doktor Bartolomew Pomp má toho docela dost. Z těch všech Freddyů mu docela asi už hrabe. Tady mimochodem máme další závažnou chorobu a to je kuchyňská, jak bychom to nazvali, hrncotomie, kdy lidem zůstávají hrnce zaseklé na hlavách. Ano, tady pacientka Jessica Pomp. Wait. Bartolomew Pomp? Jessica Pomp. Že by shoda náhod, anebo nějaká. To jsou příbuzní. A doktorka Kamila Hogwash asi pošle Jessiku na další vyšetření. Respektive, pokud je to chytrá doktorka, hnedka poznala, že má poslat Jessiku na další vyšetření. Já teda doufal, že přijde na to, že má poslat Jessiku hnedka na do specializovaného oddělení. To mimochodem máme zde, toto je naše specializované oddělení pro závažnou hrncotomii, kde doktor Mick Hogwash. Tohle začíná být trošku divný. Skvělý, výborný. Ano, ano, Falku, právě natáčím něco. Výborně, tak. Úžasný. To je tak, když si nevypnete Steam. Tak vám lidi hnedka píšou. Mick Hogwash, Kamila Hogwash, Bartolomew Pomp a Jessica Pomp. To je jak z nějaký telenovely tady. Victoria Phoenix, už jsem se lekl, že to je zase nějaký příbuzný. Teresa Hammer. Ty jména se tady docela... Ian Roadkill? Docela jako opakujou. Sweetener. Petra Sweetener. Ursula Orange. A nebo máme spíš asi štěstí. No, každopádně, my můžeme upgradeovat náš drug mixer. Já čekám na třetího pacienta z hrncotomii. Což je tady. Jessica. Jessica Pomp vysvětluje Victorii, co se jí stalo a jak se jí to stalo asi a kde jí co bolí. Victoria to zvládla, palce nahoru má a poslala Jessiku zpátky k praktikovi. To není moc dobrý. Inspekce zdravotní. To není dobrý. První hvězdička, dosáhli jsme hvězdičku, ministr zdravotnictví nám poslal pochvalný dopis a to znamená, že jsme odemkli Fluttering, teď nevím, jestli Fluttering další nemocnice nebo tady křídla, každopádně kardiologii a Deluxe Olux 2, výborně, tohle je Fluttering, ne? Není to Fluttering? Je to Fluttering, asi je to Fluttering, nevadí, můžeme postavit kardiologii. Vyšetření, tak, to jsme odemkli. A dobrý je občas si takhle projít některý ty
pracoviště, ordinace, tady vidíte, že jsou dva lidi ve frontě, tady jeden člověk ve frontě, tady není nikdo, tam akorát někdo umřel zrovna. Na žárovky taky nikdo moc nečeká, na lékárnu taky ne, na psychiatra taky ne, tady taky ne, takže je to úplně, my můžeme udělat záchod jenom pro zaměstnance, nebo pro pacienty, to je super, tak, co potřebujeme? Ano, pacienti, připomínáme pacientům, aby neměli temné myšlenky. Tak, na dvě hvězdičky potřebujeme dosáhnout 8. úrovně, což jsme za chvilku. Potřebujeme vlastnit další budovu, což koupíme, máme 100 000. A potřebujeme upgradeovat dva přístroje. Tak my to uděláme hnedka asi. Hele, bum. Moje. A upgradeneme, co můžeme upgradenout. Máme tady nějaký žárovkovače, tady nám chodí lidi s hrncotomí, tak hrncotom, tak ten nebudeme magnet upgradeovat, ale upgradeneme tady na tohle 100, na žárovky. Výborně. Ano, návštěva zdravotnického inspektora, pacienti by se měli tvářit více zdravě a méně nemocně a hlavně neumírat. Sakra. Duch. A ducha vysajeme hnedka. Není problém, ducha hnedka vysajeme. Já to urychlím. A za chvilku budeme mít postavený tohle křídlo nebo koupený. A určitě upgradeovaný další přístroj. Tak, už jsme dosáhli 8. úrovně. Máme 3 budovy, nebo 3 křídla. A upgradeovali jsme jeden přístroj. Můžeme upgradeovat tohle? Můžeme, ale problém je, že nám máme teďka challenge. A to máme VIP pacienta, který se bude léčit právě v té lékárně, takže to teďka asi upgradeovat nebudu, aby tam mohl být. Freudovské rty, to je něco jako duckface, takže lidi tady trpí duckface, to musíme léčit okamžitě, to je hrozná epidemie. Skvělé, oba naši psychiatři jsou na pauze, to je boží, jako to je, a Freddy Mercury tady jako má dělat co? Můžete jít doktoři zpátky jako do ordinace, nemůžete, tak najmeme novýho doktora asi, protože já mám taky pocit, že máme docela nedostatek. Pita Beetroota bychom, a teď GP, Gwendolyn Eames, najmeme asi unmotivated, positive, weak bladder, to je hodně blbý. Grumpy, short temper, to je taky hodně blbý. A tenhle má short temper, like high energy. To je jedno horší než druhý. Ale Nigel Flop vypadá aspoň, že je levnější a má dvě, má high energy, což je docela fajn. Tak půjdeš rovnou tam a pozvi si Freddyho. Tam hnedka jde. Tak, jo, skvělý, takže lékárna se nám rozbila, to je paráda. Kolik máme Jan Itorů, našich uklízečů? 2. Výborně, tenhle jeden je totálně bez energie. Tak asi, jak jsme na tom s těma, s GP? GP, a zase nám někdo umřel, doufám, že ne VIP pacient. Ne, hrncotomie se nepovedla. A to rozbil ještě ke všemu. Doháje. Inspekce proběhla v pořádku, výborně, získali jsme peníze, kudoše i reputaci. Ještě, že tohle neviděl inspektor. Pan inspektor, tady je taky chudý, ale já tady čekám ještě, že bychom udělali nějakou jednu ordinaci. Ano, hlášení údržbě, kytky potřebují vodu, to je výborně, to je nečekané, že? A potty mouth, jasně, lékárna. Možná bychom mohli udělat ještě jednu lékárnu, drug mixer, já vím, že můžu, udělám ještě jednu lékárnu, hele, v rychlosti teďka. Kde to máme, tady to máme, jsem slepoň akorát. Takhle třeba 4x3, to je jedno. Tak, aspoň tam budeme moc dát víc věcí, tak. A tím pádem se ta lékárna upgradeuje na vyšší úroveň kvality péče.
o pacienta. Tak, ještě tam dáme hodiny, ještě tam dáme koš, tak to jsme upgradeovali, tady dáme tohle. Já nemám kávovar, že jo, 200 kudošů, nemám kávovar, nemám koberce, já potřebuji kávovar a koberce, tady dáme nějaký obraz, to stačí, už jsme na levelu 3, na levelu 4 to nedáme stejně na prestiž, takže to odklikneme, potřebujeme tam co, potřebujeme tam sestru zase nějakou, všechno word, tohle to je diagnosis, to není úplně zajímavý, ale proč ne, weak, bladder, short temper, high energy, to je docela blbé, Romcom Natural Mentor, proč ne, jdi tam, tak, počkej, ty jsi sestra taky, nemáš náhodou, nemáš nic, ty jsi sestra taky, ty nemáš vůbec nic, ty jsi v tom, tak ty tam zůstaneš, kde máme další sestry? Sestry, tady další sestra, oh, ale ta je, jo. Potřebuje zoufale na záchod. No, to se nedivím. Tady bychom mohli udělat druhý záchody mimochodem, to by bylo asi taky docela záhodno. Jo, hele, tohle bychom mohli využít k upgradeu, tak to upgrade hnedka. Nigel Flop, doktor, má žádost. Challenge, vylečí 10 pacientů. Jako nic. Jako nic, ale. Promotion, kdo? Jan Itor jménem Bert Woodwind. Dřevěný vítr. Berte, tvé indiánské předky oceňujeme. Já nevím. Tak, Jan Itor to jde. Vy to upgradeovat, tím pádem se posuneme na... Tohle challenge nedáme, bohužel. A uděláme záchody teda, záchody, jak uděláme záchody? Ne. Uděláme záchody zde. Tak. Přidej. Tady pak zbyde místo na trojku a tady pak může být ještě taky trojka nějaká. Jako trojka, jako 3x3 místnost mimochodem. Tak, výborně, dřez, nebo spíš umyvadlo, tohle je sušák, tohle je dezinfekce, to tam nepotřebujeme, kytku tam potřebujeme, to musí vypadat hezky, přece že jo, koš tam potřebujeme, aby tam měli kam vyhazovat všechny přebytečné věci, tak, rozšachův testy tady může někdo udělat, když bude zrovna sedět na záchodě, a zjistit, co vidí, jestli motýla nebo co. Tak, tím pádem tohle je hotovo. Paráda. A my můžeme pak udělat další místnost takhle 3x3 a tady můžeme udělat 3x4 nebo 3x3 takhle. To bude krásný. A upgradeujeme místnost, máme to zrychlený, to je v paráda. A je, odhalili jsme obočí, jedno obočí, taky to zrostlý celkový jedno obočí. Pacienti k nám přicházejí s obočím. To je on, to je ten chudák, který má srostlý obočí. Problém je jenom jediný, že jakmile to vyléčíme, to obočí z něho odpadne a bude tady pobíhat někde po nemocnici a my ho budeme muset ručně zabít. Tak, on si nalehnul na naše oddělení, už přijme sestra tady. A bude se tam léčit. Oddělení zatím nepotřebujeme nějak upgradeovat, jak jsou na tom naši praktici. Jeden ve frontě, to je krásný. Tak, tady ta Dick, we failed to complete the request, ano, bohužel jsme zklamali Tabitu a nedokázali jsme to, nedokázali jsme dosáhnout čtvrté úrovně, tak killed one of, VIP pacient, ne, jo, jasně, výborně. Spousta hlášek, spousta hlášení, zpráv, challengeů a dalších věcí. Tak, tady docela chybí automat, ne, v okolí si myslím. Tady bychom mohli dát automat. Drinks machine, máme ten to pítítko, takový to fontánku nemáme, ale můžeme mít, ale nechci mít, protože já chci koberec nebo kávovar.
Takže... Woohoo! Dvě hvězdičky, výborně! Odemkli jsme druhý extract a pen na naši hrncotomy, takže to je krásný. A na tři hvězdičky dosáhnout úrovně 10, to je za chvilečku. Vyléčit 20 pacientů, to už je jenom otázka času. A mít cure rate, tedy jakoby tu rychlost léčení 70%. Teď nám zase někdo umřel. Ne! Pacient se srostlým obočím zemřel. Jak zemřete na srostlý obočí? To teda nevím, odpadne z něho? Neodpadlo. A naštěstí z něho není ani duch, tak to je paráda. Klesla nám teda cure rate, protože jsme my jsme vylečili jednoho pacienta, měli jsme 100%. Najednou jeden nám zemřel, takže jsme měli 66% a třetí jsme neuspěli v léčbě, takže... budou výroční udělení cen, paráda, uvidíme aspoň, zdali pak jsme něco získali, určitě teda nezískáme cenu za žádné úmrtí, to je škoda, ale možná získáme doktora roku, co vy na to? Já myslím, že určitě, Iron Roadkill, sestra roku, to bude taky od nás, bez pochyb, Petra Sweetener, uklízeč roku, no, správce roku, to je lepší, správce roku. Asistent roku. Aubrey Rambo. A teď jsem se uklikl a všechno jsem to... Tak jo. No, asi to není na škodu ve výsledku. Zaměstnavatel, jasně, nejprestižnější, jasně, a volba pacientů, paráda. No, mimochodem ukázali jsme se, že to můžeme odkliknout a nečekat, až nám to všechno dají. Tak, povýšení, jasný, není problém. Nemusíte s tím hejbat, až jsou spokojený, můžete prostě to nechat být tak, jak oni vám navrhnou, ale čím spokojenější jsou, tím líp pracujou, že jo, samozřejmě, takže to je taky, to taky má určitou roli a faktor v sobě. Tak, snacky tady nemám, mám tady tyhle ty snacky. Takže tady dáme tyhle ty snacky. A já tady nemám ani ten. Já tady nemám ani... No, věřili byste tomu? Dáme semhle. A stojan na časopisy. Dáme semhle. A lavičku dáme semhle. A aby to vypadalo samozřejmě. Co? Samozřejmě hezky. Kytka nesmí chybět. Tak, výborně. Já jsem si všiml, že my nemáme takový ten stánek, co mi to tam nabízí a ukazuje. No, my můžeme teoreticky zabít tenhle prostor tím stánkem. A u záchodu... Tady. Ne recepci, ale news agent. Taková trafika víceméně. A tu můžeme dát klidně sem asi. Co vy na to? Já si myslím, že jo. Tahle hospoda? Hrajeme Two Point Hospoda. Tahle nemocnice bude za chvilku stejně dokončena, aspoň v rámci hvězdíček. Mně se hodně dost energií, to je dobrý. A customer service taky fajn. Hungry litter, to není dobrý. A natural mentor weak blood gets... Terrible dull likes to argue beliefs... Motivated charming, ok, tohle beru. Sice není tak, nemá tolik kvalifikace, ale aspoň to není úplný jouda. Tak, musíme zvednout tu naši cure rate, tam umřel. Teď jsme nevyléčili zase teda pacienta, vidíte, ten zvuk tudu, je, že nevyléčíte pacienta. Uvidíme, jestli někoho vyléčíme ještě. To jsme vyléčili tady. Tady jsme vyléčili, paráda, už je to na 66, ještě někoho. A opravili jsme 100 přístrojů, achievement zase nějaký. A už máme, paráda, 72, šup, zvedněte ten cure rate, musíme to pořádně vytáhnout, teď máme rezervu. 20 pacientů, máme 8, smrt další, to není dobrý, a už nám to zase kleslo. Promotion, jasný, bereme. Tak, kde se nám tvoří fronty? Může mi někdo vysvětlit a ukázat, jestli se nám někde tvoří fronty. Netvoří se nám nikde fronty, to je výborná zpráva.
Máme docela málo pacientů. Jo, nám zemřel. Hospital attractiveness aspoň 65, máme 66. To není úplně jako ideální, ideální číslo. Možná bychom tomu mohli lehce jako pomoct. Tady už nic nedáme. Hledajte, co bychom tady mohli dát určitě. Jako takovýhle plakáty nějaký. Další smrt. No ne, ne, na Wardu. Kdo tady je za sestričku? Jo, tahle. Aha. Můžu najmout novou sestřičku? Můžu, máš Ward. Jsem ještě nikoho nikdy nevyhodil, ale tebe vyhodíme. High energy, higher, nazdar. Se rozloučila s tím pacientem a... a další nám zemřel někde. Ne? Ne, to bylo on furt. Tak, teď to snad už bude lepší, protože nám fakt jako těžce... Ačkej. Musíme udělat trošku pořádek v našem tady. Ty jsi ale na farmacii, na tu. Hele, sakra. Pojď sem. Pojď sem. Ne, oni se jdou prohodit prostě. Přitom tenhle má kvalifikaci na... na farmaci. Můžu mu přiřadit? Working in general diagnosis. Já mu... Dá se to přiřadit, to pracoviště? Jobs. OK. Oh. Pharmacy not allowed. On má treatment. Takže diagnosis not allowed. OK. Ty máš treatment, takže ty máš Ward. Petra Sweetener, kde je Petra Sweetener? Petra dělá na kardiologii, to si děláš srandu. OK. Hele, tady budou těžký škatulata. Tady budou těžký škatulata. Takže, Gabriela Latrine. Latrine. Budeš pracovat na kardiologii, anebo kardiologii. Tak. Tereza Hammerová bude pracovat pouze, uděláme to takhle. Ty budeš pracovat pouze na Wardu. Ne, můžeš na lékárně, ale na Wardu. Nesmíš tady. A ty budeš pracovat na Wardu a nebo... Máš diagnózu, takže ty můžeš tady, ty můžeš takhle. Tady zjistím, že někoho někde nemám. A ty máš treatment, takže můžeš kardiologii a Ward ti dáme. Takže, v farmaci máme dvě sestřičky, máme dvě lékárny, tak to je v pořádku. General diagnosis máme jednu, to je v pořádku, máme taky jednu. Ward máme tři schopný, tak OK. A máme všichni ten... Ten. Na kardiologii máme dvě, takže to takhle uděláme, hezky prohodíme. Tak, projďte se, děvčata a chlapci. Nová nemocnice, nafouknuté ego. OK. Nemoc. A máme tady první případ vlkodlaka. Tak, teď jak jsem tady... si stěžoval, že nemáme tolik pacientů, tak najednou máme pacienty. Takže, kde pak se léčí vlkodlaci? Vlkodlaci se léčí... V lékárně, na to jsou léky, výborně, asi česnek nebo... Ne, česnek, to je na upíry. Stříbro je na vlkodlaky, ne, že jo? Myslím, že jo. Jo. Reputace nemoci, to je hodně dobrý. Mají naše stav, mají... Reputaci? Nemají reputaci. Mají happiness. Hele, Aubrey Rambo. Jsou absolutně unhappy. Uděláme to takhle. Můžete přepnout tady na platy a vidíte happiness, takže Aubrey Rambo těm jsme přidali. Můžeme přidat i
tyhle ty stačí málo. Jediný co je škoda a mohli to udělat líp, je, že já jsem si takhle, bych si tady upravil, pojezdil všechny, co bych chtěl a pak bych klikl na jedno tlačítko, OK, bylo by to, vy musíte pojezdit, kliknout, jo, posunout, kliknout a tak dále a takhle postupně. Docela trošku zbytečná klikačka, mohlo to být klidně. Ten chce hodně, a to ti kašlu. Ten chce taky hodně, a to ti taky kašlu. Dobrá, to by šlo. Tak, Bartholomew Pomp chtěl vždycky vidět velkou sumu peněz, takže nám dává challenge, abychom vydělali $400,000 na za 90 dnů. Odměna 40% happiness. Nejsem si úplně jist, zdali to zvládneme. Hele, my najmeme další sestřičku. Kim Strong, výborně. Sem, protože tady nám chybí. Jo, a to jsem úplný idiot, protože to není v té... Tohle. Sakra. Tak. A tebe se taky necháme. Tak. Zase nám někdo zemřel. To je hrozný, kdo tady pracuje? Co ty máš? Ty máš psychiatrii. Proč nepracuješ na psychiat? Co jsou... What? Doktoři, tady jste. Tak. Nigel Flop, ty budeš pracovat pouze na psychiatrii. Uršula, ty budeš pracovat pouze takto. A... To je treatment, ne, to je diagnóza. A Camilla Wordsworth bude pracovat taky pouze na psychiatrii. Tak. Tím jsme v tom udělali totální bordel a všechno to bude určitě strašně fungovat. Dobrá? Dobrá, musíme to tady trošku proházet. Udržujte to sakra, udržujte to na 70%. Pět pacientů nám zbývá k dosažení. Úplně se mi nechce moc nic teďka stavit ani, nemoci. Máme 4 nemoci, které se léčí v lékárně, máme 2 lékárny, takže to je v pořádku. Máme 3 nemoci, které se léčí na oddělení, možná oddělení jedno by to chtělo, ale tam jenom jeden člověk koukám, možná 2, jeden. Takže to je easy. Žárovky, hrncotomie a 3 choroby pro psychiatry. Upozornění, nekrmte duchy, jsou mrtví. Výborně, léčíme jednoho pacienta za druhým, už nebudeme jí stavit, zbývají nám 2 pacienti, to bude za chvilku. Za chvilinku dosáhneme 20 pacientů. Ano. Fuj, nám tady nechává ektoplazmu. Čuně. Je to tam, dámy a pánové. 3. hvězdička dosažena. Výborně. Tím pádem odemkli jsme teda další level. Já jsem to ani neupgradoval. A tím pádem my jsme dosáhli 3 hvězdiček. Ne úplně nějak jako extra úžasných, protože reputace je pouze na nějakých, uvidíme, podíváme se sem na mapu. Warm greeting to you all this fine morning, especially those of you in Fluttering, where renovations have been completed on the bridge that leads to the town's ancient castle. Officials say people crossing over will no longer need to wear parachutes and life jackets. Ah, it just won't be the same. Výborně, odemkli jsme Fluttering, další nemocnici. Tak, máme 3 hvězdičky. Velice špatnou reputaci, myslím, že pouhých 87%, takže nic moc. Ale zvládli jsme to poměrně rychle, ne? Jeden rok, 3 měsíce, já nevím, oni tady totiž nepíšou, bohužel, jak rychle to zvládli ostatní, což je škoda. Píšou jenom, jakou měla... Můžete to odhadovat v podstatě podle hodnoty té nemocnice, protože to by teoreticky mohlo tak jako odpovídat. Někteří mý přátelé tady měla 1,5 milionu Miss Repulsive, Sekáček 2,4 milionu a Nicole dokonce 3 miliony. Na účtě měla Miss Repulsive 356, takže já jsem to zvládl ještě v podstatě dřív.
Jo. Ono s těma nemocnicima si můžete vyhrát, můžete si je hezky prostě zastavět, tam byl ještě jeden pozemek, myslím, že. Takže jako to, že dosáhnete 3 hvězdiček a můžete jít dál, neznamená, že musíte jít dál, ale můžete si tam dál hrát a dál to vylepšovat. Spíš možná bych doporučoval, protože v těchto fázích hry ještě nemáte spoustu věcí odemknutých. Jo? Například budeme odemykat učení nebo výcvik zaměstnanců, budeme odemykat pak i výzkum a jsou tam, je tam rentgen, je tam CTčko a další vyšetření a choroby a tak dále. Já mám takový pocit, že to je zpětně kompatibilní, to znamená, teďka já třeba tady nemůžu, tady v téhle třeba nemocnici, kterou taky nemáme úplně zastavenou, nebo tady, kde máme ještě docela dost místa, nemůžu stavět ještě spoustu věcí, zkoumat spoustu věcí, léčit spoustu věcí. Ale jakmile tady třeba projdu tuhle nemocnici, po týhle se vám odemkne tady univerzita a tohle si budete moct vybrat jednu z těch dvou. Tady budete se učit, jak zkoumat věci. A jakmile tohle odemknete, tak mám takový pocit, že by to mělo jít pak hrát i v těch z těch starších vašich nemocnicích, takže bych si to možná nechal. Jo, teď už tam nemám nic jako novýho, co bych mohl objevovat, nic novýho, žádný nový ordinace, žádný nový léčebný postupy choroby a tak dále. Takže já bych počkal, pak se k tomu třeba člověk může vracet a hrát to naplno se všema odemknutýma aspektama té hry. No, nám tady něco odemklo kariér, my jsme něco dosáhli, co taky achievementy v úzovkách. Myslím, že za to žádný jako... Vy můžete... Ha, to jsem neviděl. Za splněný kariérní cíle můžete collect kudoš. No teda, máme 1030 kudošů. Tak to jsem absolutně nevěděl. OK. Super. No, ale pro dnešek je to vše. Já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Two Point Hospital. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.